půl dní, než jdu spát, ji prožívám. Vystoupení břišní tanečnice bylo půvabné a zajímavé. Škoda jen, že někdo při jejím vystoupení v sále zhasl. Kamera v tom přítmí jen obtížně zaznamenávala pokud. Tyto tance už nejsou břišní, ale za to jsou spontánní. Mezitím se úplně setmělo a na prostranství před kulturním domem vypukla ohnivá show. Šikulové, co?
Dobrou noc a nashledanou zase za rok.